Dobrý den ještě jednou, mé jméno je Robert Haken, já jsem Microsoft Most Valuable Professional pro webové technologie a dneska bych vám tady chtěl ukázat věci, které nejsou úplně svázané s webem a jsou spíš takovým základem .NET frameworku, jak interně vlastně je reprezentovaná paměť .NET frameworku, v podstatě nejenom .NET frameworku. A ta dnešní přednáška je zaměřená hlavně na zásobník. A druhá přednáška, která tak trochu navazuje, zabývá se Haldou, tak ta naopak bude zítřejší konferenci uzavírat, takže na stejném místě poslední přednáška zvu vás i na zítra. Co bych vám chtěl dneska tady ukázat nebo říct, je nejdřív něco málo o organizaci paměti, na jaké části se logicky člení, co vlastně ta paměť je. Potom nějaký základ srovnání zásobníků heapu, v jakých scénářích se co používá a dále už bychom se podívali na zásobník a jeho specifika, jak, co se v něm děje, co jsou to hodnotové a referenční datové typy, jak to vypadá v paměti a jak se předávají potom takovýhle typy metodám a co se tam děje. Úplně na začátek začnu úplně rychlou ukázkou. Takovou ochutnávkou toho, co dneska tady budeme dělat. Já použiju Windows Debugger, což je takový low-levelový nástroj na sledování, na debugging a on vlastně samozřejmě pochází z dob pravěkých Windows a za tu dobu se nikam z hlediska ovládání moc neposunul, maximálně z konzolové podoby, dneska už máme Windowsovou podobu, ale v zásadě to není nic jiného než obalená ta konzole do okýnka. Otevřu si tady Memory Dump aplikace, chvilka magie. To, co jsem tady teď udělal, je, že v podstatě jsem do toho Windows debugru nahrál rozšíření pro .NET framework. To, co já tady dneska, nebo ty dva dny budu ukazovat, není cílem vás naučit pracovat s Windows debugrem. Pokud by vás zajímalo, jak ten Windows debugger používat, tak bych vás asi odkázal na svoji samostatnou přednášku, její záznam je na YouTube, nebo když si vlezete na můj blog knowledgebase.havit.cz, sekci speeches, nebo tak nějak se tam jmenuje, tak tam se na to snadno pronavigujete a přednáška o tom, jak se ovládá ten Windows debugger a co všechno se z něj dá zjistit. A to, co já bych vám tady teď chtěl v rychlosti ukázat, je, že jsem si nahrál memory dump získaný z existující, z nějaký běžící aplikace, byla to teda jenom demo aplikace, na který za chvíli budeme ukazovat si další věci. A co já z toho memory dumpu všechno jsem schopen zjistit, co v té paměti je, tak v rychlosti třeba se podívám na to, co se děje na zásobnících. Chvilku budu přemlouvat ten Windows debugger, aby něco ukázal. Jenom se zeptám, v téhle velikosti i ze zadu to bude vidět, nebo mám používat větší font? Kdo to nevidí, ať zvedne ruku? Není problém, já to minimálně třeba pro příští demo, nevím, jestli už tohle se mi podaří. Zkusím to zvětšit. Je to lepší? Možná. No. To, co teď ten Windows debugger nám tady vypsal, je obsah zásobníků. V takový trošku předchroupaný podobě. Vy ho pravděpodobně znáte, call stack, zásobník z různých výpisů výjimek a podobných věcí. Co já vám během dnešní přednášky budu chtít ukázat, je, že ten zásobník, ten stack, není jenom jaksi hloubkou toho, jak se vykonává ta vaše aplikace z hlediska volaných metod, ale že jsou tam i data, které si ty metody navzájem sobě předávají a ve formě parametrů, že v tom zásobníku jsou i lokální proměny a další věci. Takže
Budeme se pohybovat v téhle rovině. Pokud bych tady použil ještě třeba dump heap, tak v tuhle chvíli dostávám výpis heapu toho .NET frameworku, kde na konci je statistika, ale tady nahoře už vidím jednotlivý objekty, libovolný z těch objektů, můžu si říct tady na téhle paměťové buňce, si ho vydampuju, co v něm je. Vidím, že tam je nějaká instance třídy myClass, má nějaký fieldy a tak dále. Tak. Vrátím se k výkladu chviličku. Jaká je vůbec architektura paměti aplikací a to, co jsem vám tam ukazoval, z čeho to všechno vychází? Aplikace, obzvlášť na .NET frameworku, ty nějakým způsobem využívají paměť v podobě ne úplně surový, že by vlastně přistupovali na jaksi fyzickou úroveň té paměti, ale je jim nějakým způsobem logicky předchroupána. Fyzickou paměť nebo takový ten jako nižší pohled na paměť si můžete představit tak, že to je lineární paměťový prostor. Prostě očíslovaný paměťový buňky, něco jako obrovitánský pole, kde ty indexy toho pole představují jednotlivý paměťový buňky. Aby ty aplikace s tím byly schopny nějak rozumně pracovat, tak ta paměť podle scénářů toho svého použití se dělí na takový jako logický prvky, nebo respektive ona ta paměť samozřejmě je rovnocenná v tím svým celém rozsahu, ale přitom, když se rozběhne ta vaše aplikace, tak ta aplikace si tu paměť používá různým způsobem a dělí si ji na instrukční paměť, kde v podstatě je ten váš samotný výkonný kód, ty instrukce pro procesor, strojový kód a ten procesor prostě jde po jednotlivých paměťových buňkách a vykonává ty instrukce. Tím se dneska zabývat nebudeme. Zásobník, na ten se podíváme hned. A halda. A ta halda v podstatě, jaký je rozdíl mezi zásobníkem a haldou? Halda, kterou se budeme podrobněji zabývat zítra, tak je určená pro ukládání větších objektů nebo prostě dynamicky vznikajících objektů. Je to v podstatě ty hlavní jaksi vlastnosti haldy spočívají v tom, že je dynamicky alokována podle potřeby, tak jak vaše aplikace si žádá o paměť a tak jak vlastně vy zakládáte nový instance vašich tříd a tak, tak samozřejmě tyhle ty všechny instance a všechno se ukládá do haldy a halda jako taková vlastně slouží k ukládání těch jednotlivých instancí a v případě .NET frameworku je pod správou garbage collectoru. V případě nativních aplikací tam ten garbage collector není, nebo záleží na platformě, jak ta aplikace vznikla. To, jak funguje garbage collector a proč vy se v .NET frameworku nemusíte starat o správu té haldy, ale přesto byste měli vědět spoustu věcí, jak ten garbage collector funguje, abyste se nedostali do nějakých úzkých míst a nezapříčinili nějaký jaksi neoptimalizace v tom, tak to bych si vás dovolil odkázat na zítra. A zde poslední přednáška. Zásobník. Dneska o zásobníku. Každý thread v té vaší aplikaci má svůj vlastní zásobník. Ten zásobník je blok paměti, který má předem danou fixní velikost. Když je vlastně vzniká kontext toho threadu, tak vlastně zároveň s tím vzniká i zásobník. I proto, nebo nejenom proto, vlastně založení nového threadu představuje určitou režii, je to jako nezanedbatelný výkonový úkon, proto se používá thread pooling a thready se vlastně neruší, ale vrací se do toho poolu a podobné věci. Nicméně ten zásobník
jako takovej vlastně je paměťový blok, který je organizovaný od vyšších paměťových adres, od vyšších indexů, od vyšších čísel směrem dolů. A co v tom zásobníku v podstatě je, jsou takzvané aktivační záznamy. Neboli stack framey. Ty jednotlivé framey v tom zásobníku, hned si to ukážeme, ve skutečnosti představují vlastně volání metod té vaší aplikace. Každá zavolaná metoda do hloubky toho zanoření, tak jak si představujete call stack při výpisu výjimky nebo když zastavíte debugru ve Visual Studio vaší aplikaci, co tam na tom call stacku vidíte, tak každá ta jednotlivá řádka, jedno to volání metody do hloubky, představuje jeden frame, stack frame na tom zásobníku. Ten zásobník je organizovaný jako LIFO, což v podstatě vyplývá i vůbec z toho řízení té vaší aplikace, že při volání těch metod, tak jak se volají do hloubky další a další metoda, tak přibývají jednotlivý ty framey a zase, jak se to vrací z těch jednotlivých metod, tak ubývají. Jak jsem už naznačoval, tak v těch jednotlivých stack framech není jenom informace o tom, která metoda byla zavolaná, ale i vlastně parametry, které si navzájem předali, lokální proměny každé té metody a další údaje, které slouží vlastně pro řízení běhu toho programu. To znamená třeba návratová adresa z té metody a další věci. Jak to vůbec vlastně teda funguje při tom volání metod? Na tomhle diagramu, pokud se mnou budete sledovat ten program na levé straně a zároveň postupovat v tom diagramu zleva doprava, tak jak dochází k volání jednotlivých metod, tak při vstupu do té metody main je založený stack frame pro tu metodu main a v něm jsou teda uložený lokální proměny té metody main a dostává argumenty zvenku, jako třeba z příkazového řádku, pokud je to konzolová aplikace. Nemusí to být samozřejmě metoda main, v našem případě je to metoda main, jako nějaký entry point té aplikace. Je to prostě ta kořenová metoda. A ta, pokud z ní je volaná metoda A, tak pro tu metodu A na tom zásobníku vznikne další stack frame. Jak jsem říkal, zásobník je organizovaný zhora, takže od vyšších paměťových buněk směrem dolů a přibude tam další frame pro další metodu a v tom frameu jsou zase lokální proměny té metody A, jsou tam parametry, které byly předané z té metody main, v tomhle případě tam nejsou žádný parametry, ale vlastně byly by součástí toho frameu parametry, které jsou tam předávané a další údaje. A takhle dál a dál, pokud z Ačka je volaný Bčko, přibude tam Bčko. Nicméně pokud se vracím zpátky, Bčko skončilo, tak v tu chvíli vypadává z toho zásobníku. To je ten princip LIFO, last in, first out, poslední tam přibyl, první vypadává. Takže skončilo Bčko, vracím se o úroveň vejš, zase tam mám jenom to Ačko, Ačko běží, z Ačko ze sebe zavolá Cčko, přibyde na tom zásobníku Cčko, Cčko skončí, odpadne ze zásobníku, Ačko skončí, odpadne ze zásobníku, až tam zase zbyde jenom ta metoda main, která když skončí, tak se to celý zlikviduje. Tak, abyste si to dokázali ještě líp představit, tak já vám to samé, co jsem tady teď ukazoval na tom diagramu, ukážu přímo v tom Windows debugru při volání těch jednotlivých metod a podíváme se i na některé ty podrobnější věci, jak tam vypadají lokální proměny a tak podobně. Tak. Tak, teď jsem zvědav jenom, jestli se mi při tomhle rozlišení to tady podaří třeba takhle rozpůlit nějak. Aby z toho něco bylo vidět. Při těch 110 vzadu zvedněte ruce, kdo nevidí. Dá se to vybojovat. Na levou stranu si pustím Windows Debugger zase.
Chvilka magie. Tady jsme říkali, že bude lepší ta dvanáctka, že jo? A tentokrát já si v něm neodevřu dump, ale odevřu si přímo skompilovanou aplikaci. Je to jeden z dalších možných způsobů použití toho debugru a přímo si pustím v debugru tu aplikaci. Tak, zase chvilku tady. Velká magie. Velká magie trvá. Busy. Konektivita tady není z nejlepších. Tak, ale něco to vypsalo. A moc místa tady na to není, ale zkusíme to při tomhle s tom rozlišení vybojovat. Mám tady na pravé straně zdrojový kód, konzolovou aplikaci, která začíná metodou main. A v té metodě main mám několik lokálních proměnných, tak, jak v podstatě běžně používáte a deklarujete si je vlastně v běhu těch svých metod nebo v kódu těch svých metod. Mám tady několik hodnotových proměnných, mám tady i nějaký cyklus, v kterém se používá konstruktor, vzniká tady nová třída a mám tady debugger break. Zase, abych nemusel složitě zastavovat ten program zaběhu, tak jsem si tam do něj rovnou nastavil místa, kde chci, aby se mi ten debugger zastavil. To je čistě teď z demonstrativních účelů, tím se nějak netrapte. Takže v tuhle tu chvíli tu aplikaci mám zastavenou na tomhle tom řádku. A to, co vidíme na levé straně, to, co jsem si tady nechal vypsat, je zásobník odpovídající tady tomuhle tomu řádku, tomuhle tomu stavu. Musíme ho číst od spoda. Bohužel je tady toho místa trochu méně, tak já to zkusím trošku přetáhnout přes sebe. Třeba. A když ho budete číst od spoda, tak ono v podstatě ten podstatný řádek začíná někde tady. Je vlastně to říká, že je tam frame pro metodu main. Ta metoda main dostala nějaký argumenty, pole stringů a mám tady v sekci parametrů vidět, na jaký adrese a jaká je tam hodnota. A lokální proměnný, jednotlivý lokální proměnný, tak jak jsem si je deklaroval, tak zase na jaký adrese a vidíte, že ty adresy jsou souvislí, je to souvislý paměťový prostor, navazuje to na sebe, a představují paměťové buňky, kde jsou uložený ty jednotlivými proměnný. Ta aplikace byla zkompilovaná a ten debugger je spuštěný v 64-bitovém režimu, takže je to zarovnaný celý na 64 bitů, ale vidíte třeba, že tady tenhle ten integer áčkovej s áčkama, který jsem do něj uložil, takže vidíme tady boolean, tady tahle jednička reprezentující true, int 64, tady tyhle Cčka a potom je tady to ičko, čítač toho cyklu. A ten cyklus proběhnul do 255, 6, takže tady mám to FF k tomu. A potom je tady paměťová buňka proměna odpovídající tady proměnný instance, který je uložený ten vlastně ta třída. A mám tady další dvě paměťové buňky. Jedna odpovídá tady vlastně proměnný R a druhá, ta poslední, myslím, že tam je tady kvůli tomuhle tomu nulu. A to teď není podstatný. Tak,
Co tady vlastně vidíme v tuhle chvíli, a za chviličku se k tomu vrátíme, je, že teda pro každou proměnou tam je místečko, kterým je uložená ta její hodnota, a za chviličku uvidíme, že se rozlišují hodnotové datové typy a referenční datové typy. Hodnotové datové typy spočívají v tom, že v tom místě, kam ukazuje ta proměna, je uložená přímo ta hodnota. Referenční datové typy spočívají v tom, že je tam uložená reference na jiný paměťový místo, kde teprve je uložená ta příslušná hodnota nebo ta příslušná instance, která zase se může skládat buď z těch fyzických hodnot, anebo dalších referencí na další paměťové místa podle toho, jak mám ty třídy a další věci na sebe propojený. No, tady pro zajímavost, pokud bych se podíval, co je na téhle adrese, velmi pravděpodobně, ano, je to tak, je tam poslední instance, tady z toho cyklu, tady jsem zakládal myClass. Pokud bych se podíval, co je tady vlastně třeba na téhle adrese, což je vstupní argument, vstupní parametr té metody main, tak vidíme, že tam je pole stringů o velikosti 0. Tak, pokud teď bych pustil tu aplikaci dál, tak se dostávám na další break, který v ní je, který je, myslím, uvnitř té metody do something. Takže vidím, že jsem teď vlastně tady na tomhle tom řádku, a pokud si prohlídnu ten stack v tuhle tu chvíli, tak zase, pokud to budu číst od spoda, začínala ta aplikace od metody main a z ní se zavolala ta metoda do something. Přibyl mi tady další frame, tady ty framey nad tím, toho si nemusíte všímat, to jsou vlastně framey od toho volání breaku a to, co vlastně je tady to samotné volání debugger break. A co se volá z ní? Ano? Ano? Hned se k tomu dostaneme. Uvažujete správným směrem, hned to uvidíte. Děkuji za dotaz. Je tady teda vidět, že z toho mainu se zavolala metoda do something, která zase dostala nějaký vstupní parametry. Vidím vlastně v tom zdrojovém kódu, že má dva vstupní parametry, vstupní druhý integer string. A vidím je tady, integer, který tam je, dostal si se tam ty Ačka, tak jak byla volaná tady s tou hodnotou A, jejíž hodnota byly teda Ačka, druhý parametr 0, a v tuhle chvíli jsou tam vidět nuly. Zase ta metoda má svoje lokální proměny, tady to Dčko, Ečko, a tady poslední nějaký, myslím, návratová hodnota, proto je tam zase jedna paměťová buňka na zásobníku. A pojedu dál. Zase z metody do something se volá metoda do something else, takže jsem uvnitř teď tady tohle z toho do something else. Tady už to zrychlím, asi si dokážete teď rychle představit, co už tam uvidím. Přibyl tam další stack frame, tady do something else, který nemá žádný vstupní parametry, nemá žádný lokální proměnný, takže je to čistě aktivační záznam s nějakýma jakoby jenom těma režijníma informacema k tomu. A takhle bych mohl jít dál, zase pokud teď to pustím o krok dál, tak vlastně jsem se vrátil do té metody do something, a jsem vlastně na tomhle tom řádku a už jenom opravdu v rychlosti tady ukážu, že na tom stacku uplatnilo se to LIFO, ubyl ten poslední frame a vrátilo se to o kousek zpátky. Takže co ve skutečnosti se tam děje na tom zásobníku je nejenom, že mi slouží k ukládání lokálních proměnných a předávání parametrů, ale zároveň mi řídí běh toho programu, co se volání metod týče. Na zásobníku je uložená informace, které metody vlastně v té kaskádě byly zavolané do hloubky a kam se to má postupně vracet, ten výkonný kód, když vlastně ty metody skončí jednotlivý. Tak.
co jsme tam v podstatě zahlídli. A zase se k tomu vrátíme podrobněji. Datový typy. Datový typy v .NET frameworku se rozlišují na datový typy hodnotový a datový typy referenční. Ten nejdůležitější rozdíl mezi těma dvouma kategoriema datových typů je, že hodnotový datový typy mají a vlastně v tom místě svoji hodnotu, in place. Tím místem je myšleno místo v zásobníku, případně pokud jde o nějakou instanci, třídy, tak to může být i na haldě. A to je jedna z nejčastějších jaksi interpretačních chyb rozdílu mezi hodnotovými a referenčníma datovými typama, že se to někdy říká, že referenční datové typy jsou na haldě a hodnotové datové typy jsou na zásobníku. A to není pravda. Je to tak, že hodnotové datové typy mají v tom místě, kde vlastně je ta příslušná proměna nebo field, tak tam mají svoji hodnotu. A referenční, tak ty tam místo toho mají odkaz, adresu v paměti, ten index na tom adresním prostoru, číslo té paměťové buňky, kde se ve skutečnosti pak nachází ta hodnota nebo ta instance. No a hodnotovými typy samozřejmě jsou všechny ty takzvané primitivní typy, to znamená všechny číselné typy, boolean, true, false, jednotlivý znaky, textové struktury, tak jak jste na ně narazil, tak ty jsou hodnotovým datovým typem a ta jejich vlastně hodnota je přímo v tom místě, kam ta příslušná proměna, odpovídající té příslušné proměny. Zatímco referenční typy, jakoby jsou veškeré třídy, včetně té bázové třídy object. V .NET frameworku referenčními typama jsou ale i pole, všechny, a stringy. Což nemusí být úplně zjevný na první pohled, zejména z toho potom chování těch jednotlivých datových typů, kde třeba string tím svým immutable chováním simuluje vlastně tu jakoby hodnotový jaksi vnější API, nebo jak to nazvat. No a v případě těch referenčních datových typů, tak už to, že vlastně je to nějaký adresa na místo v paměti, tak je jasný, že z různých míst na jedno a to samé místo v paměti může odkazovat více těch odkazů. A to je samozřejmě něco, co běžně znáte ze svého kódu, že více proměnných může reprezentovat vlastně odkaz na stejnou instanci třídy. A zatímco u těch datových typů každá proměna nese svoji vlastní hodnotu. Aby jsme si zase mohli něco ukázat, tak vlastně jedna z nejpodstatnějších operací na těch jednotlivých datových typech je operace přiřazení a co se tam v tu chvíli děje. Ku podivu, v obou případech se tam děje úplně to samé. Není to nic jiného, než skopírování té paměťové buňky, té příslušné proměny nebo toho fieldu, nebo co vlastně přiřazujeme. Že se to ale projeví různě, právě spočívá v tom, jaká je ta vnitřní reprezentace. U hodnotových typů, když kopíruju, tak kopíruju celou tu hodnotu. U referenčních typů, když kopíruju, přiřazuju, tak kopíruju tu referenci, dostávám odkaz na stejnou paměťovou buňku a vlastně obě dvě ty proměny mi ukazují na stejnou instanci třídy. Tak. Zase rychlá ukázka. Vezmu si tady. Zase podobný programek. Zkusím tentokrát 115, jestli na tom bude něco vidět. Tak.
Tak. Se to malinko přetáhnu přes sebe, snad tam něco uvidíme. Tak, v tuhle tu chvíli mám tady metodu main a vlevo od toho mám její zásobník, její stack. Ten debugger se mi zastavil někde tady, debugger break. A co vám vlastně tady chci ukázat je jednotlivý datový typy, jak se projevily na tom zásobníku. Integer, hodnotový datový typ, Ačka, vidím je tady. Možná to můžu malinko ještě i zvětšit. Tak. Jo, tady vidím ty Ačka. Další integer, žádný přiřazení, zatím jsem do něj neudělal, mám tady druhej, prázdnej. Zároveň vidíte, že ty nuly představují určitou jakoby ten default každého toho typu. Mám tady referenční datový typ, třídu, a to, co vlastně se mi tady objevilo, pokud jsem do toho přiřadil instanci, tak v tuhle tu chvíli není hodnota, ale tou hodnotou ve skutečnosti je odkaz na jinou paměťovou buňku. Pokud bych se podíval, co v té paměti je na té cílové adrese, tak tam teprve je instance. A ta cílová paměť ve skutečnosti je na haldě a to je to, o čem se budeme bavit zítra, jak je vnitřně strukturovaná halda a jak je udržovaná halda. Drtivá většina těch referencí vede na haldu. Ukážeme si výjimečné situace, kdy reference nemusí být na haldu, ale třeba je i na jiné místo zásobníku. Další řádek, který tady mám, je druhá referenční proměna. Potom tady mám string. Jak jsem říkal, stringy jsou taky referenčním datovým typem na haldě. Pokud bych se podíval, co tam je, tak opravdu vidíme, že tam je. A teď jsem si špatně vzal tu adresu. Tak je tam vidět, že tam je string, jeho hodnotou je text a je to v podstatě reprezentovaný něco jako třídou, která má tady jednotlivý fieldy. Je tam například velikost toho stringu, první znak, 54, což odpovídá téčku, je tam uložený text. Tady tohle to jsou ty ASCII kódy těch jednotlivých hodnot, které tam jsou jednotlivých znaků. Pokud bych se podíval v podstatě do té paměti, co tam je uloženýho, tak vlastně vidím i 54, že to je to velký téčko, pak je tady 65, což je to malý éčko, 78, a to je tento X-ko, T-čko je 74, jo? Takže opravdu na té cílové adrese je čtyřka tady první, kterou to začíná, je vlastně velikost toho stringu. Jsou to data na tom heapu. Pardon, byla otázka, nebo? Tak, pokud se vrátím teda ještě k tomu zásobníku, mám tady druhý string, ten zatím je 0, takže jsou tam nuly. Mám tady pole, zase je to odkaz někam do heapu. To pole, ta instance pole v .NET frameworku vzniká v okamžiku, kdy vlastně teprve založíte, zavoláte ji konstruktorem. To, že založíte jenom proměnou pro to pole, tak ještě žádnou paměť neobsazuje. Což zase se může lišit od vnímání některých jiných platformách, kde ty vektorové pole třeba se alokují rovnou a takovéhle věci. Takže vidím tady, že tam opravdu je pole, a to, co tam je potom, je prázdný a poslední dvě, které tam mám, jsou nějaké koordináty a tady se dostáváme k tomu, že vlastně to, co tady ve skutečnosti je uložený, pokud bych to chtěl interpretovat jako adresu, tak mi to řekne, že na té cílové adrese jako nic takového není jako třída. Ve skutečnosti tady dostávám CCDD, což jsou přesně ty X, Y, těch jednotlivých koordinátů. A je tomu tak proto, že to je in place uložení hodnotového datového typu struktura. Ty koordináty jsou strukturou. Tak, pokud to pustím zase jenom v rychlosti o další krok dál. Ano, určitě. Když bych měl nějakou obrovskou strukturu, kdybych měl
To můžete. Proto se nemají tvořit velké struktury. Struktury by měly být v podstatě tím svým charakterem relativně malý a být používaný opravdu v tom scénáři, kdy vy akorát chcete jakoby združit několik hodnot, hodnotových typů a pracovat s nima společně, jako jsou právě různý ty koordináty, a různý date timey, nulabel a takhle, a nezneužívat to na žádný velký typy. A pokud jsem to teda breaknul o kousek dál, jinak mimochodem to, co jste narazil na to, jak jste to zmínil, že bych mohl ten zásobník zaplnit, tak to, že zaplníte zásobník, tak v tu chvíli dostanete výjimku Stack Overflow Exception. Typický nedostanete tím, že byste tam měli velké struktury, což jako není úplně běžný. Typicky ten zásobník zaplníte čím? Přesně tak, nekonečnou rekurzí, kde ty jednotlivý framey jsou sice malý, většině nebejvají velký, ale naskáče jich tam prostě tolik, že vám to zaplní ten 1 megabyte, nebo záleží, jak velký ten zásobník máte, ten 1 megabyte je výchozí. A dojde k tomu Stack Overflow jako ochrana toho zásobníku takovýho. Zastavil jsem se teď tady na tom dalším breaku a to, co mi tady teď vlastně ukazuje ten zásobník, je jenom zase reprezentace toho, co se stalo po těch jednotlivých přiřazeních hodnot a manipulace. Takže s hodnotovým datovým typem, pokud jsem to přiřadil do té dvojky, skopírovala se tam ta hodnota. A tady tu jedničku jsem povýšil, izolovaně se zvýšila vlastně hodnota té jedničky. Referenční zase přiřazení, který tady došlo, že jsem do té dvojky přiřadil jedničku reference type variable 1, tak není nic jiného, než že se skopírovala ta paměťová buňka s tou referencí. Takže vlastně obě dvě ty proměny mi ukazují na stejnou instanci. Pokud tu instanci měním tady, měním tím samozřejmě obě dvě ty proměny. Pokud bych se podíval, co se tam stalo, tak vlastně tady tímhle s tím druhým přiřazením reference property, tak jsem vlastně změnil hodnotu tady tohle z toho druhého fieldu nebo backing fieldu generovanému k autoimplementovaný property a zase je tady reference. Je to reference sama na sebe, takže takový jako cyklická reference, to je teď nepodstatný. A stringy, když jsem přiřadil do sebe, tak teď jsem někde tady tyhle ty dva řádky. Přiřazení stringů, vidíte, že znamená, že vlastně obě dvě ty proměny v tu chvíli ukazují na stejný string. Zase pro někoho to může být překvapení. A co se stane, když s tím stringem začnu manipulovat? Jak to, že se v tu chvíli začne chovat hodnotově a nezmění se mi ty stringy oba, jakoby, když ukazují na stejné místo v paměti. Přesně tak. String jako takový je implementovaný jako immutable a veškeré operace, které se s ním dělají, s tím stringem, ať už je to skládání stringů, jakýkoliv zkracování, cokoliv, tak vlastně vzniká nová instance. Výsledkem té operace není změna té původní hodnoty, ale vrací to novou instanci. No a to, že to vrátí novou instanci při té manipulaci, znamená, že do té cílové jaksi buňky jako se dostane reference na tu novou instanci a ty stringy se v tu chvíli jako rozpojí a každá ta proměna má svůj. Další, co tam je, ten array, zase skopírovaný, je vidět, že jsou to prostě reference na jedno a to samé pole, a když to začnu měnit, tak v tu chvíli se mi mění obě dvě ty pole. A poslední, co tady je, je kopie těch koordinátů a změna jedné z nich. Je vidět, že vlastně struktury, teda každá je reprezentovaná svojí paměťovou buňkou a mění se vlastní paměť. A tady tohle, ta poslední část, zase už jsem o tom mluvil, kdybychom chtěli jenom pro zajímavost si to prohlídnout, tak string, pokud jsme do něj přiřadili něco nového nebo nějakým způsobem s ním manipulovali, tak v tu chvíli vlastně jsem tam přiřadil novou instanci. Jo. Je to syntactic sugar,
v zásadě, kdyby tady bylo něco takový jako new string, tak už si asi dokážete představit, co to dělá. Ale ten zápis C Sharpu je samozřejmě bez toho. Takže tady někde na té šesté pozici, myslím, že to bylo tady, se mi dostává ta nová instance. A to samé při tom poli, pokud ho resizuju, tak v tu chvíli vlastně výsledkem té operace resize je vznik nového pole. Pole v .NET frameworku jako takový mají pevnou velikost a kdykoliv chci pole, velikost pole měnit, musí vzniknout nový pole a to původní pole se do něj musí skopírovat. To je dobrý vědět, protože pole je tak primitivní a tak používaný datový typ, že vlastně úplně veškerý v podstatě datové struktury .NET frameworku někde v sobě mají pole a všechny listy, dictionary, všechny vlastně tyhle ty věci. A různě optimálně se k tomu poli chovají. Že? Různý vlastně optimalizace jsou tam, že? Aby to pole se nezvětšovalo po jednom, tak se zvětšuje třeba rovnou na dvojnásobek a podobné věci. A je to právě proto, že při každý tým resizu toho pole musí vzniknout pole nový. A tady ta signatura, a hned se k tomu dostaneme, nahrávám si trošku na další téma, s tím ref, je tady proto, aby vlastně těm vývojářům, který vlastně používají tohle z toho API, tu metodu resize, bylo explicitně zdůrazněný, že ref pracuje s referencí a že se mi teda může změnit ta reference. No, úplně stejně by to fungovalo, kdyby vlastně tady bylo nějaký to array XY to API bylo postavené takhle a to vlastně to nový pole by to vracelo. Nicméně zřejmě prostě z důvodu toho maximálního zvýraznění toho efektu, že dochází k změně toho původního pole, ta signatura vypadá takhle. Hned si ukážeme, co ty různý refy, auty a podobné modifikátory na těch parametrech a jak ty znamenají a co ty parametry, jak tam přecházejí mezi těma jednotlivýma metodama. Ano? Ano. Ano. To, co říkáte, to se úplně přesně děje, že prostě s každým přiřazením stringu, manipulaci se stringama, se ty staré stringy a staré pole opouštějí a zůstávají v paměti a oni právě jsou na heapu a aby ten heap nerostl do nekonečna, aby nějakým způsobem byl udržovaný, tak proto je tam garbage collector, který v okamžiku, kdy zjistí, že prostě je potřeba uvolnit paměť a řekneme si zítra, kdy ty situace nastávají a jak ten garbage collector funguje a jak pozná, co může vyhodit a co nemůže vyhodit, tak tu paměť uklidí a tyhle ty nepoužívané instance z té paměti odstraní a uvolní tu paměť pro další použití. Ano. A to v podstatě nepotřebujete v runtimeu, musíte si to představit tak, že ty instrukce, které obsluhují tu vaši aplikaci, vznikají při kompilaci z toho vašeho původního kódu. A ten váš původní zdrojový kód, ten v danou chvíli deterministicky přesně ví, která proměna je hodnotovým datovým typem, která proměna je referenčním datovým typem a jak teda co v tom zásobníku má. No, on nepotřebuje nikde jakoby pomocný metadata pro to, aby jakoby věděl, na který jakoby místě v tom zásobníku co je. Protože v okamžiku, kdy vy to skompilujete,
tak tyhle ty metadata jakoby potřeboval kompiler. V okamžiku, kdy on kompiloval, tak musí vědět, že na třetí pozici v zásobníku má tu integerovskou, tak jak jsme to tady měli očíslovaný, jo, zhruba. Že tam bude třída, odkaz na třídu, že tam je string a takovýhle data. Ale za běhu vlastně už tohle je všechno pevně daný a vychází to prostě, kdekoliv tu vaši aplikaci pustíte, tak to bude vždycky stejný v tom zásobníku. A jinak jakoby nějaký metadata tam existují samozřejmě. Jo. To, co jsme viděli, že když jsme se třeba dívali, co je na té cílové paměťové buňce a on nám řekl, že tam je string a že prostě má nějaký... Tak to zase je vlastnost .NET frameworku, který na heapu, na těch jednotlivých instancích, u každé instance si ukládá odkaz do takzvaný method table, něco jako identifikátor toho typu a on ví, co tam je za datový typ a jak se k němu má chovat a takže to, běží, to ví potom i v runtimeu. A to jdeš tak podrobněji zítra, tuhle část. Ano? Jak je uložený? Nullable. Nullable je struktura, která nemá nic jiného než dva fieldy v podstatě. Prvním fieldem je příznak jsem nul, nejsem nul, nebo has value. Druhým tím fieldem je ta samotná reference, která je buď nul, anebo je tam ten příslušný, nebo je tam ta příslušná reference do heapu nebo do toho do cílový do heapu na tu cílovou instanci. Nic jiného. Je to prostá struktura syntactic sugar toho C Sharpu, toho .NET frameworku. Tak, dostáváme se k poslední části, kterou vám tady dneska chci ukázat. A to je, záludnosti, o těch jsme mluvili, předávání parametrů mezi metodama. Předávání parametrů do metod. Předávání parametrů do metod má několik režimů. Ten výchozí režim, pokud tam neuvedete žádný modifikátory, tak je takzvaný předávání hodnotou. Je to v podstatě to samé, jako kdybyste chtěli tu proměnou nebo ten parametr do té metody přiřadit. Dojde tam ke skopírování té paměťové buňky na zásobníku. Což ve výsledku znamená, že pokud předáváte do té metody hodnotový datový typ, tak se tam skopíruje ta hodnota a ta vaše metoda pracuje s kopií té hodnoty a pokud ten hodnotový datový typ uvnitř té metody měníte, tak měníte jenom tu kopii, ale neprojeví se to na té originální proměnné. Zatímco když vlastně se předává do metody tímhle tím způsobem referenční datový typ, odkaz na nějakou třídu, instance třídy, tak v tu chvíli vlastně se tam skopíruje ten odkaz a i ta metoda díky tomu odkazu pracuje s tou vaší originální instancí na heapu. Nicméně ukážeme si, že kdyby ta uvnitř té metody jste do toho parametru třeba přiřadili novou instanci, ať už novej string, nebo tam přiřadili new pomocí konstruktoru, prostě vyměnili tu referenci, tak vlastně vyměníte tu referenci jenom na té skopírované paměťové buňce a neprojeví se to na tom originálu. Takže například resize pole uvnitř metody, pokud to pole je tam předané do té metody pomocí hodnotového předávání parametrů, tak se neprojeví zvenku, protože ten zvenku vlastně ta reference pořád ukazuje na to původní pole. Proto, abyste mohli dosáhnout i tady tohle z toho efektu, tak je tam modifikátor ref, případně out, který je jenom jeho jaksi takovým bratříčkem. A tím refem vy vlastně změníte ten režim předávání těch parametrů na takzvané předávání referencí. Co se v tu chvíli stane, hned si to ukážeme, je, že není předaná kopie té původní proměny, té původní buňky, ale je tam udělený odkaz na tu původní buňku. Takže v tomhle scénáři to předávání referencí, sice se tam používá reference,
Ale není to to samé, nezaměňujte to s referenčníma datovými typama. V tomhle případě, kdy předáváte referencí něco v metodě, tak vlastně ta reference nevede do haldy, ale ta reference vede na to místo v zásobníku, kde je ta původní proměna a říká té metodě, že cokoliv budeš dělat s tou proměnou, s tím argumentem, tak vlastně prostřednictvím téhle reference dělej s tím původním paměťovým místem a měň tu originální hodnotu. A návratová hodnota metody zase není nic jiného, než přiřazení zpátky, skopírování paměťové buňky na tu původní místo. Tam asi není nad čím bádat. Ukážeme si to. Ano. Ano, stack má, každý thread má svůj. Statický fieldy, ty jsou reprezentovaný tak, že vlastně v... No, statický fieldy jsou reprezentovaný tak, že vlastně existuje něco jako interní struktury toho .NET frameworku, kde vlastně je to pole objektů, pole objects, který on má udělaný jako zarutovaný reference. Možná bych vás odkázal na zítra, jestli budete mít chvilku, protože tam to budu ukazovat, ale je to prostě jedna z rootových referencí, je pole objektů, který představuje odkazy na tyhle ty statické záležitosti. Nejsou na zásobníku teda. Pustím si ještě debugger zase. Poslední rychlá magie. Otevřu si trojku. Tak. Tak, tuhle tu chvíli máme ten debugger na tomhle tom prvním breaku a na tom zásobníku není nic jiného než dvě proměnné. Hodnotového typu integer a referenčního datového typu odkaz na nějakou třídu. Jo, tady je vidět ten integer, tady je vidět odkaz na tu třídu. Můžeme si to jenom v rychlosti ověřit, je tam. V tuhle tu chvíli, pokud to pustím dál, tak tady mám metodu, myMethod, která prostým způsobem předání parametrů hodnotou dostává tyhle dvě proměny jako svoje parametry. Takže teď tím breakem, kde se zastavím, je uvnitř té metody. Přibyl mi tam stack frame pro tu moji metodu a vidím, že dostala dva parametry a tady vidím její hodnoty, že pro ten value type parametr, tam došlo ke skopírování té paměťové buňky, jsou tam ty Ačka, pro ten referenční typ zase došlo ke skopírování té paměťové buňky a je tam odkaz na tu samou instanci. Cokoliv teda teď tady dělám uvnitř toho, pokud měním ty parametry, dochází ke změně těchhle z těch, pracuje se s těma hodnotama, takže pokud to pustím o kousek dál, tak tady tenhle navýšení o jedničku se projevilo a jenom tady vlastně uvnitř, je tam Bčko místo toho posledního Ačka, zatímco práce s tím referenčním datovým typem se samozřejmě projeví na té instanci, obě dvě ty paměťové buňky odkazují na stejnou instanci, takže měním tu sdílenou instanci.
A pustím to teď dál. Teď jsem na tomhle tom breaku. Ne, teď jsem ještě za sebou jeden dál. Teď už jsem tady na tomhle tom breaku, na řádku 29. Vyskočil jsem z té metody, jenom si to ověřím, že jsem opravdu na tom mainu. Ano, a teď půjdu do druhé metody, která má to předání těch parametrů pomocí reference. Jsou tam oba dva, na oba dva ty parametry je tam ref. Ref integer a ref my class. Tak. A zastavím se tady, na tomhle tom breaku. Jo, jsem uvnitř té metody my method with by ref parameters a vidím tady v tuhle tu chvíli na jako hodnoty těch jednotlivých parametrů ve skutečnosti, co tam najdu, není skopírovaná ta paměťová buňka, ale je tam odkaz na ty původní místa, na ty původní paměťové buňky, na zásobníku, který mi to reprezentují. Takže není to do haldy, ale tady tohle adresa, pokud si všimnete těch čísel, je stejná jako tahle a tahle je stejná jako tahle. Takže se mi to odkáže do zásobníku, kde, s kterýma hodnotama vlastně má ta metoda pracovat. A teď, když tady uvnitř něco měním, pustím to o kousek dál, tak v tu chvíli došlo k manipulaci vlastně s těma originálníma hodnotama. A když ta metoda doběhne, tak vlastně se ty změny zevnitřka té metody projeví i navenek. Což samozřejmě může znamenat i to, že pokud vlastně tam někdo přiřadí u referenčního datového typu novou instanci, tak ve skutečnosti mi tu instanci vymění i navenek, i v té volající metodě. A to je přesně to, čeho se snaží dosáhnout třeba ten array resize díky tomu svýmu refu a díky tomu, že vlastně vymění tu instanci. Jinak out, ten se od refu neliší ničím jiným, než že nevyžaduje, aby vlastně na vstupu dostával inicializovanou hodnotu a je tam jedna záludnost, na kterou vás ještě upozorním a na kterou si dejte velký pozor. A velký pozor je, pokud budete používat třeba interfejsy a interface byste implementovali jednou pomocí třídy a jednou pomocí struktury, tak můžete dosáhnout při stejném volání stejných metod dost podstatně jiného výsledku. Protože jednou vlastně se vám to projeví tím hodnotovým režimem a jednou tím referenčním režimem. Tak, to bylo zhruba tak všechno, co jsem vám chtěl říct o zásobníku. Čas nám vypršel, i díky tomu, že na začátku Tomáš mi ho chvilku ubral. Zvu vás na zejtřejší svoji přednášku o haldě, kde se stejně podrobně podíváme na to, co se děje na straně té haldy, jak funguje garbage collector, destruktory, finalization queue a podobné věci. A pokud máte nějaké dotazy, tak vás poprosím, přijďte sem dopředu, aby jsme tady neblokovali sál pro další přednášející. A pro tuhle chvíli vám děkuji za pozornost.